Takže dobrý den, já vás tady vítám na své přednášce o vlastně multiplatformním vývoji, který teďka relativně začíná nabírat na obrátkách. Asi začnu slidem rovnou něco o sobě. Jo. Takže já se jmenuji Vojtěch Mádr, mám vystudovaný FEL ČVUT, takže konkurence tady za Polotěcké univerzity. Vlastně v Xamarinu se věnuju, nebo té technologie, co tady budu představovat, se věnuju od roku 2014 a vlastně zaměřuju se hlavně na Android a iOS aplikace. Windows aplikace dělám také, ale spíš méně. A hlavní mojí náplní je aplikace pro teda IoT věci a ještě Enterprise aplikace pro větší korporáty, takže v podstatě jde vidět, že ten Xamarin se dá využít i teda, jak říkal předřečník, když děláte IoT, tak je to taky dobrá cesta, kde ten Xamarin využít. Dále bych chtěl představit teda firmu, ve které dělám. Jmenuje se je to společnost eMan. Jsme asi jedna ze tří největší společností na vývoj mobilních aplikací. Zahájili jsme činnost v roce 2010 a máme přibližně 57 lidí. Taková zajímavost, když jsme tady v Plzni, tak nemáme pobočky jenom v Praze, ale momentálně se snažíme otevřít pobočku i v Plzni. Takže jsme ve více částích republiky. A od ledna 2016 jsme členy Jablotronu. Tak než se pustím dál, máte někdo zkušenosti vlastně s mobilním vývojem? Můžu se zeptat. Koukám, že někdo jo, někdo ne, dobře. Já bych to začal tím slidem. Já jsem nedávno nalezl u nás na stránkách takový zajímavý článek o vlastně mobilním vývoji. A bylo tam vlastně 10 nejčastějších vývojů, teda mýtů teda o tom vývoji. A myslí si tady někdo, že má někdo názor, že vývoj mobilní aplikace je levný? Jako to je taková dobrá otázka do davu, jestli jako se dá udělat mobilní aplikace jako levně, nebo jestli si myslíte, že je to jako drahá záležitost, co myslíte? To asi možná jo, když... Já když jsem s tím, vlastně ten vývoj těch mobilních aplikací má jeden velký problém, si myslím. A ten problém je to, že nepíšete to vlastně, když se kouknete na rozvržení trhu, tak vlastně ve čtvrtém čtvrtletí vládne systém Android a vládne iOS, s tím, že Windowsy mají přibližně 1,1%. Takže když vlastně začínáte s tou mobilní aplikací, tak 90% si nejdřív musíte zvolit, pro který systém vůbec budete vyvíjet. Někdo si vybere Android určitě, někdo si vyvine iOS a někdo si vybere třeba Windowsy, to jsou ty hodnotáci, tak vyberou si Windowsy, ale většinou, když jdete teda za klientem, tak ten má zájem o všechny tři, ideálně teda Android s iOS vždycky a ještě do toho určitě bude chtít časem třeba ty Windowsy, aspoň třeba na počítač. Někdo teda chce jen Windowsy, ale tak to záleží klient od klienta. Plus teda vývoj mobilní aplikací teďka v současné době už patří třeba i backend, takže už to není jenom teda o tom vyvinout teda tu mobilní aplikaci, ale spousta zákazníků chce i to kompletní řešení. A to může být i, to může prodražit. A já jsem, když jsem vlastně začínal vlastně vyvíjet mobilní aplikace, tak já jsem začínal původně na Androidu, na čistým a hrozně mě bavilo dělat i iOS aplikace a teda, líbilo se mi, jak se dělají iOS aplikace, nicméně na to nebyl čas, protože ono strávit jenom na děláním jedný Androidu je dost náročný a tak jsem se kouknul, jestli není nějaké možné řešení, jak třeba vyvíjet ty aplikace najednou nějak rychlejš. V podstatě, když to vezmete, tak většina mých kolegů nebo lidí, mezi kterými jsem se pohyboval, tak dělali buď teda jenom Java, nebo dělali takže Android, nebo dělali jenom Objective-C, Apple, iOS, pardon.
A nebo teda byly zaměřený speciálně na Windowsy. A já jsem si říkal, ale nejde to nějak jinak? A tak jsem začal bádat na internetu. A první, čemu jsem došel, byly určitě webové frameworky, které teďka vládnou docela, jsou velmi oblíbený a jich čím dál tím víc. Jako, myslím, že jsem jich našel podle prvního hledání asi tak 30 přibližně webových frameworků. Nicméně ty webové frameworky mají značné omezení, které se mi nelíbilo. Za A teda nejsem člověk, který umí HTML ani CSS a vůbec ne JavaScript. A když jsem tak bádal, tak ten první problém vznikl v tom, že vlastně celá ta technologie, většina těch webových frameworků jsou založený na HTML5, což je problém v tom, že vlastně ta aplikace se pouští v podstatě ve WebView. Což zaručuje teda určitě, že nám nemáte přístup ke všem API a určitě k tomu nemáte zaručeně jistotu, že ta aplikace bude opravdu plynula. Pak druhý takovou výhodu a nevýhodu těchto všech možných frameworků vidím, že jsou teda open source, což je na jednu stranu výhodný a skvělý, že jsou volný a můžete se podívat na zdrojáky. Nicméně ne každá komunita k tomu frameworku funguje dobře, takže pokud si chcete k tomu něco vyhledat, máte nějaký problém, tak se to hledá velmi špatně. Mám zkušenosti s Cordobou, budu o tom za chvilku mluvit, to je jeden z těch frameworků, tam se velmi špatně hledají teda chyby. Jako, když tam něco nefunguje, tak musíte opravdu bádat několik hodin, než to opravíte a to může být jako docela problém. A vlastně třetí jakovou výhodu, nevýhodu vidím v tom, že těch frameworků je opravdu hodně. Já jsem se zde nastínil některé z nich. Určitě známe, jestli někdo zná PhoneGap, znáte někdo PhoneGap? Tak ten je docela známý a používaný. Pak je docela známá ta Cordoba, to je vlastně, teď je momentálně integrovaná do Visual Studia, takže relativně zajímavá, i v tom jdou napsat slušné aplikace, ale zkoušel jsem aplikaci Sports nějakou a to se mi moc nelíbila. Velmi zajímavý framework mi přijde Fuse, to je teďka velká novinka, je to Fuse Tool, kdybyste se na to chtěli podívat, tam v podstatě frontend je napsaný JavaScriptu a backend je napsaný v .NETu. Nicméně tam je problém, že není 100% ten framework nativní, takže si nešláhnete na všechny senzory, které potřebujete. S tím zatím docela problém, plus není na to integrované prostředí. Takže v podstatě to píšete v command line svým způsobem. A další zajímavý framework, který bych chtěl zmínit, je určitě React, který je od Facebooku, který je teda asi největší konkurencí Xamarinu, o kterém budu mluvit dále. Který taky je založený teda na webových technologiích, ale už je pokročilejší a píše se v něm už teďka momentálně víc aplikací, takže to je možná asi ta nejlepší volba, když se teda zvolíte webový frameworky založený vlastně na HTML technologiích. Nicméně, já bych chtěl tady mluvit o frameworku, který právě používám já, o Xamarinu. Tenhle obrázek vlastně teďka momentálně mluví za vše. Je to 14 dní zpět, co Microsoft koupil Xamarin a přijde mi to jako docela logický krok a ideologický úvod do toho Xamarinu. Vlastně celý ten Xamarin je založený na frameworku Mono, který je open source. Napsal ho jeden chytrý člověk, Španěl, teď zase jsem zapomněl jméno, se omlouvám. Miguel de Laza, myslím, že si to čtu dobře. Si pamatuju. A ten framework je postavený na to, že jemu se povedlo před nějakým časem přepsat kompilátor C-Sharpu do Linuxu. V podstatě to přepsal po večerech, se říká. A od toho se vyvíjí, na který se začaly postupně ten framework začaly nabalovat všechny oficiální balíčky. A v roce 2011 k němu vlastně přiloupil možnost buildit iOS aplikace. Tím, že budu mluvit dál, jak to funguje. A v roce 2012 následoval Android. A vlastně celou dobu, až do téhle doby,
vlastně Microsoft zamrnul uvolňoval další svoje knihovny tím, že Microsoft se stává čím dál tím víc open source, tak začal uvolňovat víc a víc svých knihoven. A ty byly automaticky integrovány do Xamarinu. Takže vlastně v poslední době, řekněme minimálně půl roku, už Xamarin byl v podstatě spousta, 90% Xamarinu bylo vlastně, teda dotnetu bylo integrovaný Xamarinu, pardon. A přišel i logický krok, že přijde k tomuhle spojení. Plus Microsoft měl rozjetý od buildu 4 zajímavé projekty, z toho, že jedna byl práce převedení Windows aplikací do mobilních technologií, druhý byl Windows 32 aplikací do těch moderních, v podstatě do toho sandboxu. Třetí byl převod iOS aplikací do Androidu, teda do Windowsu, pardon. A čtvrtý měl být projekt, který měl možnost spustit Android aplikace na Windowsu, nicméně se to Microsoftu nějak nepovedlo, takže je logicky druhým krokem koupit Xamarin, aby ten člověk měl možnost využít i tu Android aplikaci, napsat si nějaké jádro a jenom jednoduše k němu něco doplnit UI a tím vlastně mít možnost psát Android aplikaci i na Windows. A o tom budu mluvit dále. Tak. Co je pod povrchem vlastně Xamarinu? Když to vemu jako iOS, tak vlastně tím celým základem jsou tři části. První část jsou teda ty .NET knihovny, které jsou momentálně už řekněme 100% nebo 90% spojený s klasickými .NET knihovnama. Pak je to C#, to jsou samozřejmě programovací jazyky v .NETu, v Xamarinu se dá psát v C#, v F# i v Visual Basicu, takže si můžete vybrat. A třetí jsou nabindované knihovny, které jsou 100% který jsou nabindovaný vlastně na Objective-C knihovny. Takže základem toho, ta nejspodnější část toho Xamarinu, jsou opravdu ty čistý Objective-C knihovny, které jsou vytáhlý v podstatě, vytáhlý, na kterým udělá nějaký můstek, který je potom zkompilovaný do jednoho balíku. Takže cokoliv, co uděláte v iOS, tak to uděláte i v Xamarinu. Je to jedna ku jedný. A teda v iOS je tam takzvaná AOT kompilace, která vlastně se to kompiluje do jedné binárky iOS a tu binárku vlastně posíláte potom na store, mají klasicky app, chová se to úplně stejně ten balík jako v iOS a ještě jsem chtěl něco k tomu dodat, ale teď si vzpomenu. Stejně to funguje u Androidu, kde jenom je jediný rozdíl, že tam není auto kompilace, ale just in time, takže celý ten proces vlastně převede do CLI, Microsoft Language, to je ta spodní část Microsoftních technologií, ten spodní před kompilací, a potom se to nahraje vlastně do toho zařízení a postupně se to, když pracujete, tak se to postupně mění do bajtového kódu. Takže se to kompiluje vlastně až při spuštění. Že to je vlastně ten hlavní rozdíl mezi iOS a Androidem. A ještě si něco napadne? Asi ne. Dobrý. Tak, jaký jsou základní znaky Xamarinu? Takže vlastně, když se pustíte do Xamarinu, tak jaké to může mít pro vás výhody? Je první výhodou, nespornou jsou, že můžete vyvíjet ve dvou prostředí. První prostředí je Visual Studio, které v podstatě každý, kdo dělá .NET, zná. Je tam vlastně to Visual Studio je ovlivněný teda, jestli chcete pracovat Visual Studio, je to ovlivněný licencí, protože ve Visual Studiu musíte si zaplatit licenci, vyšší licenci, business licenci. Já ještě o tom licencování budu mluvit, ale je tam podmínka teda mít tu licenci a je podmínka, když chcete dělat iOS aplikace, je podmínka mít Maca. Pak druhé prostředí je Xamarin Studio, které běží i na Windowsu, i na Macu. Na Windowsu v něm vidíte pouze Android aplikace,
na Macu i iOS Android aplikace. Vám potom budu ukazovat. Takže to je první výhoda, že můžete si vybrat své prostředí. Druhá výhoda za Marinu je to, že můžete znovu použít v podstatě knihovny pro Android, který si napíšete pro Android iOS. To je všechno, se to píše v .NETu, takže si to vlastně můžete si napsat jakoukoliv věc jednou a potom to můžete jakmile i mezi s platformama to sdílet, anebo to můžete sdílet teda mezi projektama. Takže když si třeba napíšete kompletně funkci databáze, včetně webových služeb, tak to můžete vzít z jednoho projektu, přesunete na druhý, jenom změníte tam nějaké věci a už vám to běží. Takže je tam velká snaha o to si napsat jednu tu knihovnu dohromady. S tím, že pak budu mluvit o tom, jak až možná je ta integrace. Třetí výhoda a nevýhoda za Marinu, třetí znak jsou právě ty licence, o který jsem zavadil v tom Visual Studio. Tak jsou tam, je to, nevýhoda je v tom, že musíte vůbec platit a ta licence je oddělená od licence na Visual Studio. Je to, opravdu ty licence jsou oddělený, takže když máte zaplacenou licenci na Visual Studio, tak to neznamená, že máte licenci pro Xamarin. Nicméně, ty licence jsou odstupňované podle, je tam nějaká starter licence, kde si můžete blit aplikace do 128 kB, pak je druhá licence Indie, kde můžete pracovat v Visual Studio a můžete využívat za Marineforms. Třetí licence je možnost mít teda buildit ve Visual Studio. A čtvrtá Enterprise licence, tam jsou ještě nějaké výhody, že můžete mít support 24 hodin a tak dále. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak ta Indie licence stojí $25 na platformu a na vývojáře. A ta Business licence stojí $99 měsíčně na platformu a na vývojáře. Takže ročně to vyjde na nějakých 25 tisíc korun, když chcete dělat Visual Studio na jednu platformu. Je docela dost, ale prostě když chcete dělat ve svém Visual Studio, tak je to trochu prodraží. Když v tom Xamarin Studio se dá dělat, já to potom ukážu. No, a pak další teda výhodu za Marinu vidím, že můžete použít jakýkoliv Nuget balíček, teď už ty Nuget balíčky se furt zlepšujou, čím dál tím více to integruje, protože Xamarin už je součástí PCLek, o kterých budu dále mluvit, takže jsou použitelný Nuget balíčky v vašich kódech, takže spousta už je toho napsaného, takže se to dá využít. A ještě další věc, s těma Nuget balíčkama je tam ještě Xamarin komponenty, který jsou vlastně jsou speciální nuget balíčky s nějakým samplem. Nabízí to přímo Xamarin ve svém storu. Některé jsou zdarma, některé jsou placené. Pak ještě bych jednu věc chtěl zmínit, že Xamarin je velmi často aktualizovaný, že vlastně, řekněme, do týdne po vydání třeba iOS 9 byla už kompletně možnost dál pracovat v iOS 9, v knihovnách s iOS 9, s Androidem to velmi podobné. A je podpora samozřejmě Android Wear, Android Auto, Apple TV, Apple Watch a podobně. Takže to jsou vlastně ty základní znaky toho Xamarinu, který bych chtěl zmínit. Tak, teď je velká otázka, jestli vlastně ten vývoj, klasicky se říká, že nativní vývoj je pouze jako Java, na Androidu, Objective-C nebo Swift na iOS. Pardon. Ale není vývoj v Xamarinu vlastně taky svým způsobem nativní? Mně to přijde, že docela je. Ukážu vám to na příkladu. Já tady mám aplikaci. Tady mám napsanou v Androidu. Pojede simulátor a podobně. Takže musíme zbuildit. To je jednoduchá aplikace, která ukazuje v podstatě počasí. Je tam využitá nějaká, víš, co se stalo? Tam využitá lokalizační služby a
nějaký problém. Jo, on to blí. Chvilku čekáme. Jsou tam udělané nějaké lokalizační služby a je tam přístup k databázi samozřejmě a je to napsané, v podstatě je tam využitej, jsou tam využité jak v Androidu content providery, což je nějaký framework na databáze. Můžeme se to úplně spustit. Vypadá to dobře. To je ono, nějaký refresh, nic neukazuje, proč to nic neukazuje, jo, tak to ukazuje prostě nic zvláštního, jenom tady ukazuje prostě nějaké stáhlé počasí, tady ukazuje teplotu, můžete se rozkliknout na detail, tady si můžete poslat zprávu. Nic jako zvláštního to neumí, nicméně je tam využitá teda Android databáze a je tam, jsou tam využitý polohové služby. Je to napsané teda, jak vidíte, v Javě, normálně v Androidu. Teď si zkusíme, udělám to samé, ale spustím to v Xamarin Studio. Tak ještě asi bych začátku mohl představit Xamarin Studio. Takže Xamarin Studio, jak jsem říkal, jede teda na Macu a i na Windowsech. Na Windowsech teda podporuje pouze Android, na Macu obojí. Je to z důvodu, že vlastně Xamarin potřebuje ty iOS knihovny, takže on si musí vždycky prostě vytáhnout ty knihovny, aby to zbuildil. Je to udělané, když to teda pracuje v tom Visual Studio, tak to funguje tak, že je tam udělaný nějaký můstek, nějaký bridge, kterýho se přihlásíte, zaregistrujete tam ten Mac, je to přepojený přes LAN kabel a vy můžete vlastně buildit ten na tom Windowsu, ale simulátor musí jít na Macu. Takže pokud chcete používat jako simulátor, tak je potřeba k tomu mít Mac, což je jako začíná jako nevýhoda, ale chápu, že Visual Studio je o něco lepší než teda Xamarin Studio, ale Xamarin Studio má nějaký pár vychytávek. Tady máte normálně projekt, o testech budu mluvit potom. Můžete si tady udělat nějaké nastavení základní. Tady možnost přidat ty Nougat balíčky, to můžu ukázat taky. Je normálně možnost přidat Nougat balíčky v projektu. A když to pustím. Mimo jiné, to je úplně ta stejná teda aplikace, napsaná teda ve Xamarinu. A je tam využitý, na rozdíl od toho, pardon, na rozdíl od Androidu, jsou tam využitý tady tásky třeba místo async tásků a podobně. Jo, mám problém, musím se smazat, pardon. Výborně, tak to je vlastně úplně ta stejná aplikace, tady jsou nějaké obrázky, které můžete na tom sdílet, můžete settings, a je to aplikace napsaná v Xamarinu, takže je opravdu otázka, jestli vlastně vývoj Xamarinu se nedá nazývat jako nativní, já si myslím, že on do značné míry nativní je, protože v podstatě si sáhnete na všechny prvky a můžete si vyhledávat klidně v dokumentaci Androidu, iOSu a najdete tam úplně to samé. Jsou tam jenom mírné změny, prostě to, co se nabízí .NET,
ale je to vlastně velmi podobný a funguje to na skoro stejné úrovni. Dobrý, já se vrátím dál k prezentaci. Tak, a teď vlastně budu mluvit o tom nejlepším, co můžete v tom Xamarinu využít. Což je vlastně možnost vytvoření nějakého společného jádra pro ty naše aplikace. Jsou tam dvě možné jako balíčky, ve kterých můžu vytvořit to společné jádro. První ten balíček se nazývá takzvaný Share Project, což tenhle Share Project vznikl vlastně díky Windowsům univerzálním aplikacím, to bylo pro 8.1 a 8, když se 8.1 Windows a Windows Phone 8.1, tak přesně. A bylo to tím, že můžete vlastně pomocí prekompileru oddělit části, které jsou teda různé pro ty různé platformy. Tam to bylo původně to bylo pro Windows 8.1 a Windows 8. A teď to ale Xamarin to stáhnul a udělal to tak, že to udělal teda na Android, iOS a Windows. Tím, že to udělal, když to chcete oddělit, tak to uděláte tak, že uděláte if, pokud je to ta platforma, else, druhá, pokud je to pro druhou platformu, else, pokud je to pro třetí platformu. Jenom napíšete if Android, if iOS, if Windows. Výhoda tohle vlastně principu je to, že je to velmi jednoduchý vlastně princip, uděláte to velmi jako rychle, je to pro ty menší aplikace to naprosto skvělý. Trošku nevýhoda je to, že to kompilujete s aplikací, takže v podstatě se to do té aplikace, jakoby všechny ty tři balíky, všechno, co je napsané v tom Share Project, se vlastně skompiluje s tou jednou aplikací. Ta aplikace je potom určitě větší a občas to bývá samozřejmě nepřehledný, když tam máte samý ify nebo tak. Druhý princip jsou takzvané PCLka, to je taky relativně nová Microsoftí technologie, do které je vlastně zakomponované momentálně i Mono, vlastně Mono iOS, Mono Droid. A je tam rozdíl v tom, že tyhle ty knihovny v PCLka se mají nějaký vlastní set knihoven a ty se kompilují odděleně. Takže vy si se vám udělá spoustu jako DL balíčků, které se potom zbildí vlastně dovnitř každého toho té platformy. Takže, ale výhoda je, že součástí toho je to vlastně součástí jenom ta část, kterou vy chcete, nejsou tam, jakoby, nedává se vám do iOSího projektu vlastně Android nějaký ify. A výhoda je, že můžete to PCLko vzít a kdykoliv ho dát třeba na Nuget a mít ho na tom Nugetu. Jestli se chcete zeptat, jaký ten princip je lepší, tak jsem tady vytáhl takový dva zajímavý články. Jeden je od Jasona Smitha, což je popularizátor Xamarinu. A ten vlastně říkal, že vlastně ty share projects je velmi špatný, že musíte právě všude psát ty ify, nemůžete to vlastně potom, není to znova použitelný, nemůžete to dát ten Nuget a podobně. Nicméně druhý ten článek je od vlastně Miguela Ladzi, což je zakladatel Xamarinu, a ten naopak se s tím nesouhlasí, ten si myslí, že ten share project je mnohem jednodušší a v podstatě i lepší, že prostě program má být jednoduchý, tak tohle je prostě jednodušší způsob. Tak jako můžete si sami udělat názor na to, co je vlastně lepší nebo není, kdybyste to zkoušeli, doporučuji vyzkoušet oba ty principy. Je to zajímavé to porovnat. Tak. A teď se teda můžu bavit konkrétně o tom kóru. Když teda víme, že můžeme použít Share Project nebo PCLko, tak vlastně ten Xamarin Core je ta jakoby nejvíc, nejmíň integrovaná část těch dvou platform. V podstatě uděláte to, že si uděláte v PCLku, v Share Project si uděláte teda nějakou tu logiku, vyvedete si z toho teda ty interfejsy a ty můžete teda použít uděláte si Android projekt, iOS projekt, uděláte si nativní projekt a jenom do toho zavoláte ty interfejsy třeba v rámci View Controlleru, v iOSu nebo v rámci Androidu, což je
v rámci aktivity a prostě se to tam vytáhnete. V podstatě je takhle napsaný víceméně ta aplikace, jak jsem ukazoval ten Sunshine. Je to v podstatě, je tam výhoda, že tam můžete napsat dost té logiky, ale vlastně to UI je absolutně oddělený a to UI píšete absolutně skoro jako nativně. Tak, nicméně, proč to neudělat lepším způsobem? S tím přišel MVVM Cross, což v podstatě je založený na patternu MVVM, s tím, že core zůstává vlastně velmi podobný, co jste do teďka měli, nicméně tady máme jednu vrstvu navíc, co je Vue model, který vlastně v podstatě, co zajišťuje ten Vue model, to je nějaká komunikace mezi Vue a mezi tím corem. Je to nějaká vrstva nad tím, která nám říká, Vue něco chce zobrazit nebo něco chce udělat, tak mi pošli požadavek do Vue modelu a Vue model si to sám se zeptá core, jakmile to core má, pošle to Vue modelu a zobrazí to na Vue. Vlastně výhoda tohle modelu, že může mít dvou vrstvu víc a můžeme kreslit nativní layouty, to znamená, buď napíšeme teda v XML-ku, v iOS, nebo z iOS je Xibeh, nebo Windows je teda v XML, k SAMLu, a napíšeme ten layout, ten necháme jako samostatnou část, a veškerou komunikaci nám zařídí ten Vue model. Já vám to ukážu na ukázce, jak to vlastně celé funguje. Tak. Takže. Vytvoříme si teda nějakou základní aplikaci. Základní solutionu. Tak třeba máme example. Tak. Takže máme nějakou základní solutionu. Tam si uděláme new projekt. Dáme si tam třeba, já mám teda preferu třeba PCLka, ale už je to z toho, že nich dělám dlouho. Tady najdu portable library. Píšu si tam třeba test library. Úplně. Tak. Takže celý ten základ je o tom, že si tady udělám nějaký vstupní bod. Natáhnu teda ty MVVM cross palíčky. To teda několik balíčků. Tak, tam máme. To podědíme do MVX. Co tohle je, ten app? App je v podstatě, jo, vidíte na to všichni? Já jsem se ani nezeptal. To je nějak zvětší. Tak, dobrý. V podstatě, co je to app? To je vstupní bod do toho Vue modelu. V podstatě, když zapnete tu aplikaci, kterou se zapneme potom nativně, tak to je první místo, kde si určujete, kde se ta aplikace zapne v podstatě. Je to první ten kontroler, tam učíte si vlastně ten vstupní kontroler do té aplikace, řekněme první obrazovku main screen. On ten NV Cross je tak chytrý, že v podstatě si nabinduje si ten Vue model automaticky na to Vue, který potom budu dělat v té nativní části a tady vlastně tím app si uděláme ten vstupní bod. Já to ještě ukážu, takže tady udělám si nějakou složku. Model. Tak, výborně. A tady si udělám teda ten první view model. Takže třeba home screen view model. Tak. Takže tady mám nějaký view model a v tom view modelu si udělám nějaký property, aby jsme tam něco měli. Takže třeba first
get. Get the return first name. Jo, abych to tohle, tady se normálně dělám teďka, co teďka dělám? Dělám si property, který potom budou komunikovat s tím view. First name je value a tady přidám tady je property change. Jak je tady ta vypadlo? Pro mě se nějak nechci natáhnout balík. A to asi ulehčím. Já to jednodušší to ukážu, než abych se tady s tím páral dvě hodiny. Tak, bude jednodušší možná. Takže, bude jednodušší. Takže, tady mám teda ten view model s tím, že mám tady nějaká jednoduchá aplikace, která vám zobrazí first name, last name a spojí se to v nějaký full name, zobrazí to na obrazovce. Tady mám vytvořený teda propertu, get, tím vždycky jako získám samozřejmě a se dostanu, když nastavím value, tak se automaticky mi to řekne, že automaticky se mi to propíše jako v celý jméno. Tady v app jsem přidal tady první obrazovku, takže vždycky po spuštění se to automaticky spustí na obrazovku na home screenu. A tady na Androidu, se tady podíváte, tak mám vytvořenou tu home screenu, která je vlastně aktivita, co je jedna ta screena. A ono se to automaticky, tady když spustíte aplikaci, tak se automaticky zapne tady klása setup, ve který se zaprvé nabindujete na tu vaši app, která dědí od MVX application. A tímhle se jakoby zapne v té Androidí appce, se to přesune do toho kóru. A ještě se propojí view model s tím view automaticky. Takže musíte mít, pokud to chcete psát, tak musíte mít symbolizovaný jako home screen view a s home screen view modelem. Tak, a teď když to tady nastavím a spustím to. Jo, ještě bych mohl ukázat, mám tam jednoduchý to view. Dělaný úplně jednoduše, layout, dělaný úplně jednoduše layout, jsou dva edit texty a spojení v tom full name. S tím, že je důležité, abych tomu layoutu řekl, to bindování probíhá na úrovni teda toho Androidího, jakoby toho XML-ka, s tím, že to nabindujete tak, že zde přidáte cestu do lokální složky, a zde dáte, že chcete nabindovat first name a ono si to automaticky najde už potom to first name, které je napsané tady. Že to vlastně bere, to napsané bere tady z toho view modelu. A když to tady spustím, tak tady mám dvě screeny, tady napíšu Vojtěch, other, a, no, pardon, a tady se mi to spojí do jednoho, s tím, že tady mám teda ten full name, to je ta properta, která se vlastně aktivuje tím, když změníte last name a first name, tak automaticky to vybudí ten full name a můžete, to se zobrazí na screenu. Stejné je to pro iOS. Když zapnu tady iOS projekt, to je startup projekt. Tady mám udělaný první, když to chcete začít dělat, tak
iOS má takzvaný vstupní app delegate, ve kterém nejdřív jdete do takzvaného view presenteru, který v podstatě, když chcete udělat nějaký speciální flow, nechcete mít obrazovky, aby šli za sebou, chcete tam třeba udělat hamburger menu, tak je potřeba si přepsat v tom presenteru, udělat nějaký custom presenter, který vám vlastně řídí jenom to flow, neřídí ty obrazovky samotný, ale řídí jako ten flow, ten talk. Potom nastavíte setup, ve kterém vlastně nainicializujete ten view model s těma viewčkama. Zase vidíte, že stejně se jmenuje, končí to view, home screen view a home screen view model. To je potřeba, on se to rovnou spáruje, ten framework, a vlastně tady narezolvnete start aplikace a zapnete ji. Nicméně pak se to, je tady potřeba zase setup, kterým vy propojujete vlastně core s tou nativní částí svým způsobem. A pak vlastně tady je tady ten kontroler, ve kterém to bindování probíhá takto. Vemete si, nejdřív dáte clean binding set, tím propojíte vlastně home screen view a home screen view model a uděláte bind na, tady je bind na first name, last name, na full name a aplikujete to. S tím, že jsou tam zase dvě obrazovky pod sebou a jedna společná. Já to jenom spustím. Omlouvám, musím připnout licence, protože mám jednu licenci na Android a druhou na Android odděleně. Tak, výborně. Tak, snad to pojede. Takže, je to stejný, Vojtěch. Ne, je to nějak blbne simulátor, se mluvám. Nebo se tam sem máder, takhle. Takže v podstatě stejná logika, spodní a přitom různá platforma. Tak se mu já zeptám, jestli máte na ten MVM nějaké dotazy, tak je moc rád odpovím. Klidně teď, klidně po přednášce. Kdyby někdo měl, tak se ptejte určitě. Tak dobrý, já se vrátím do prezentace. Takže to bylo MVVM Cross, to znamená teda napsat nativní layouty, použít ten view model, který nám propojí s corem a nabindovat tam ty property. Ale ono to jde udělat ještě líp. To jde udělat pomocí Xamarin Forms, což jsou vlastně nastavba, že píšete ještě výš, což je společné UI. Core a view model je v podstatě na stejném principu, ale je zde ještě to old platform view. Xamarin Forms tvoříte ve speciálně upraveném XAMLu layouty, které jsou uspůsobené pro platformní vlastně závislý vývoj, s tím, že jsou tam některé společné prvky, jako třeba stack layout, nebo buttony jsou stejný. Vždycky se objeví prostě třeba v když děláte button, tak se vám na iOS objeví button klasický na iOS, na Androidu se objeví button v material designu a v Windowsu klasický Windowsy layout button. Na to mám taky ukázku, jak fungují Xamarin Forms. To velmi jednoduché. Takže Xamarin Forms. Výborný. Takže zde zase udělaný example, což je nějaký ten core. Zase udělaný vstupní app, který vypadá trošku jinak. Má teda nějaký lifecycle, který je vlastně společný pro ty všechny aplikace. Zde máte zadanou main page, to je vlastně ta vstupní stránka. A začnu teda od iOSu, nebo začnu tady od toho view modelu. To je zajímavý, a od XAMLu, takhle vytvořený XAML, který vypadá v podstatě velmi podobně jako ten Microsoftí, když děláte Windowsy, nicméně je trošičku jiný, jsou tam nějaké úpravy, jsou tam nějaké speciální věci, které tam jako ve Windowsu v životě neuvidíte, a máte tady třeba momentálně udělaný stack layout, mám tady zase vstupní, entry je vlastně vstupní pole, to jsou edit texty,
Pak jsou zase dva entry pod sebe, pak mám tady label, mám to stack layoutu, což je v podstatě layout, lineár layout, který dáváte prostě pod sebe. Dáte mu nějakou orientaci, mám centrovanou a nějaký spacing mezi těma prvkama. A teďka půjdu do projektu Droid, kde mám vlastně jediné, co tam mám, je vstupní aktivita, to je nějaký prostě vstupní bod do té aplikace. Tady máte, že je vstupní, jsem nastavené tady nějakou orientaci displeje. A tady jediné, co tady udělám, že si vlastně nainicializuju ty formy a zapnu tu aplikaci. Když to spustím, mám zase na Androidu, teď to udělám obráceně, když spustím iOS, to zase budu muset přepínat licence. Jo, takhle vypadá, když nemáte licenci. A pustím to. Tak. Tak. Píšu Vojtěch. Mádr. Takže zase úplně stejný princip v podstatě jako předchozí aplikaci. Se ukážu. View model je velmi podobný, je tady zase nějak, jsou tady zase property, jediný rozdíl, že tam není rise property change, je tady dědění z notify property change, která vlastně funguje tak, že zavoláte metodu property change a zadáte jméno té vlastnosti, kterou chcete změnit. S tím, že je tady first name, last name, které je vlastně stejný, a full name, kde je nějaká logika, nějaký string na vykreslení. A když se podívám teda na Android, iOS, který jsem spustil, když jsem ho nevysvětlil, tak to funguje velmi stejně. Je tady zase updelegate, tam nějaký speciální upgrading pro Xamarin Forms a zase nainstalizujete a spustíte vlastně vstupní bod, ten app. Je potřeba teda, co jsem zjistil, taková zajímavost, že je tady potřeba finish launching dot base. Normálně byste tam mohli dát true, což by dalo logiku, ale zjistil jsem, že by se vám nezobrazilo nic, tak je potřeba tady to finish launching tam nechat, protože se to volá ještě nějaké knihovny pod tím, že s tím byly, měl jsem s tím problémy, když jsem to připravoval. Takže na to možná pozor. A ještě teda spustím ten Androidí projekt, abyste viděli, jak to vypadá. Takhle to vypadá, vlastně úplně to samé napsané v Androidu a opět to funguje úplně stejně. Takže to je vlastně, celý je to jeden tady napsaný layout, tak jsem ukazoval tady v SAMLu. Takže takhle můžete psát v podstatě aplikace pro všechny tři platformy s jedním layoutem, s jednou logikou. Takže taková vychytávka. Nicméně Xamarin to zatím doporučuje na prototypy, ale pracuje na tom usilovně, sází na to, takže ty aktualizace jsou velmi, velmi častý, je spousta článků na internetu, ono dál ještě ukážu nějaký odkazy, kam se můžete podívat, a takže rozhodně je to velmi zajímavá možnost. Možná pro komerční použití možná by trošku byl lepší ten MVVM Cross, protože většinou klienti teda zatím chtějí přesně danou grafiku, ale když je ten klient třeba by chtěl něco levného a rychlého, tak takhle to jde udělat velmi jednoduše, rychle. Ano? My používáme zatím MVVM Cross a používáme tu jakoby to nativní core. Zatím ten Xamarin Forms, zatím žádným klientem nebyl zase tolik nakloněný, ale se to podle mě, to bylo taky tím, že ono ještě před půl rokem to vypadalo mnohem hůř. Teď oni do toho dost investovali, hlavně tam najmuli dobrého designéra, takže už to vypadá mnohem líp, už tam jde i tam použít material design, a takže myslím, že to bude do budoucna, to bude, tahle cesta bude taky nějaká možná.
Plus jako když to nakreslí, vlastně když ty lauty uděláte jednou, je to velmi jednoduchý v tom udělat, tak by to mohla být právě ta velká úspora ta multiplatformního UI. Tak. A přijdu vlastně k poslední části, čím jsem chtěl mluvit, což je vlastně výhoda, ještě jedna z výhod Xamarinu. Xamarin není jenom o tom, že vytvoříte ty aplikace, což je vlastně tady část build, ale je to taky o tom, že musíte ty aplikace testovat. Měli byste ideálně, když je pustíte na trh, tak byste měli monitorovat crashe a podobně. A třetí, že by ta aplikace, určitě budete zvyšovat tu výkon, chcete tu aplikaci mít kvalitnější a chcete, aby ta aplikace nějak jako fungovala co nejlíp. Jako paměť, aby by fungovala a tak dále. A Xamarin představil od Xamarin 4 tady ty čtyři části, který spojil do celku, takže v podstatě díky Xamarin můžete použít kompletní řešení na vaši vývoj vaší aplikace. Plus já nebudu mluvit ještě o backendu, kde momentálně jsou balíčky udělané pro Azure, je to udělané i pro Oracle a i pro Amazon Cloudy. Takže kdybyste měli o to zájem, jsou hotové balíčky a je možné je napojit do vašich projektů. Takže jde to udělat opravdu od backendu, jednoduše to napojit na backend a ještě projet s tímhletím procesem. A já bych s tímhle procesem chtěl trošičku se o tom rozhovořit. Build jsem teda mluvil, teďka jsem říkal o, jak se buildí ty aplikace, můžete udělat MVVM, Xamarin Forms a podobně. A dál bych přišel k testování. Xamarin nabízí tři druhy testů, přičemž ty spodní, to jsou klasické unit testy, vycházejí z NUnitu, na Javě, kdo dělá Javu, tak možná z JUnit zná, tak to je velmi podobné. Tak to je vlastně ten stavební prvek unit testů na Xamarinu. Dále jsou testy se simulátorem, který se dají říct, jako jsou integrační. A to můžete vyzkoušet vlastně ty nativní prvky. Funguje to tak, že se vám zapne prostě simulátor a vypíše vám ty testy a můžete tam zkoušet, klikněte si na to, ten test proběhne. Můžete na tom zkoušet jak databáze, můžete na to zkoušet senzory, můžete na tom zkoušet, co budete potřebovat. Že to je vlastně druhá možnost. Je to vždycky pro Android i iOS, i zvlášť, vydáte si prostě zvláštní projekt a můžete testovat. A třetí možnost jsou UI testy, které Xamarin nově nabízí i zadarmo a fungují tak, že si napíšete scénář na UI test, zapnete to a Xamarin prostě za vás vám to nakliká, co potřebujete a můžete takhle to zintegrovat. A díky těm UI testům Xamarin nabízí ještě jednu takovou možnost, což je vlastně Xamarin Test Cloud, což vlastně souvisí s kontinuální integrací v aplikaci, s tím, že vy nahrajete ty testy, je nějaký vývojář, ten nahraje ty testy na jejich Xamarinský server. Je to taková utilitka, kdy si můžete dokonce ty testy naklikat předem, to nahrajete na server a on to uploadne na svý zařízení někde, který má vzdáleně. Tam si to proklikám, si můžete vybrat si to Samsung, Apple, HTC i přesné modely a pak vám pošle v podstatě ty výsledky. Je to taková speciální možnost, že si můžete vyzkoušet, že aplikace vám půjde na jakýmkoliv zařízení a nebude vám padat, což u Androidu je teda velký problém. U Androidu na každé zařízení, jak známe, se to chová úplně jinak, jak se do té platformy dá něco jiného, někde chybí Google Play Services a podobně. Takže je to taková možnost si to zkusit i vlastně na více částech. Takže to jsou unit testy a vůbec testování v Xamarinu. Pak je to druhá možnost, tu tady ukážu nějak trochu víc, to je vlastně monitoring. Určitě budete hlídat, jestli ta aplikace vám bude crashovat, což se stane velmi často a musíte nějak hlídat, komu to spadlo, kdy to spadlo, jak to spadlo, na co to spadlo. Xamarin nabízí nově Xamarin Insights, který jsou vlastně integrovaný přímo do Xamarin Studia a nabízejí prostě hlídání na crashe. Jsou v základní verzi zdarma, je i placená verze, částky jsou okolo $1000 ročně, možná ještě víc, ale tam jsou ještě možnosti nějakých, v podstatě, můžete si zkoumat, kde ten klikal ten uživatel, můžete to zadat na konkrétního uživatele. Já vám ty Xamarin Insights můžu ukázat, já tady mám dva screeny, ale můžu vám to ukázat třeba v praxi.
bylo možná i zajímavé to vidět. Tady mám nějaký projekt, třeba NVVM Cross Example, a tady nemám zrovna žádný crash. Tak zkusím tady třeba tady nějaký náhodný projekt. Tak, tady máte úvodní plochu, je tady teda, kolik používalo, kolik bylo crashů na usery, tady kdy byl poslední crash, tady máte teda ten crash přímo. Takhle vidíte, jak ten crash vypadá, prostě tady spadla nějaká otázka, komu to spadlo, na jaký spadlo to, v jakém to spadlo buildu, na jaký to spadlo verzi iOS a na jakém zařízení. Jasně. A potom teda automaticky v iOS je potřeba nahrávat DSIM soubory, tak tady je Zamany Studio to nahrává automaticky, nicméně si to je nutné pohlídat, občas to špatně blbne, takže se vám tam můžou nahrát crashy, které nemají symboly, to znamená, když nemají symboly, tak se vám tam objeví pouze nějaký ty adresy, ano, přesně. Děkuju. Jenom adresy, takže vlastně z toho nic nevyčtete, je to potřeba ten DSIM tam mít nahranej, jinak on to prostě sežere. No a tady ještě nějaký settings, kde si můžete nastavit, jestli chcete notifikovat na crash a tak dále. Ještě to ukážu v aplikaci, to bylo špatný, je to tam je. Je to normálně, stáhnete si Nuget balíček, Xamarin Insights a ono se to, já vím teda v iOS, tady se to zaregistruje se to velmi jednoduše, dáte Insights, Initialize, dáte tam API klíč na každou aplikaci a tím máte, vám to hlídá crashe. Není víc potřeba a můžete testovat. Takže, takhle. No, my ve firmě, takhle, já to řeknu ze zkušenosti, nějak ty crashy musíme sledovat. My jsme teda doteďka používali, no firmě používal GIAP, protože takový známý nástroj, vlastně to funguje úplně na stejným principu, jako GIAP. A jako, je pravda, že vy musíte nějak v té produkci to hlídat, no. No, to je zajímavá otázka, my jsme s tím dělali nesetkal, že by zákazník byl někde proti. Jo, klidně doplň. To je úplně stejný jak hokejka. No. Okamžitý. Nejlépe, co nejpřesnější, v některých případech se
Dík. Tak to je k monitoru. A ještě teda k té poslední části, což je Accelerate. Ta je vlastně v podstatě ve velmi v plenkách. Xamarin nabízí dva nástroje, s tím jeden je Xamarin Profiler. Ten nedělá nic jiného, než hlídá vám prostě paměť a alokace paměti a chování teda tříc v čase, co se tam děje. Je to takhle jednoduchý, zapnete to s aplikací, můžu to taky ukázat, když jste se chtěli na to, jak se to zapne. Se tady run, start profiling a v podstatě vám vyjde tahle obrazovka. No, ne. To už nebudu pouštět, ale to je obrazovka, můžete takhle se podívat, co se teda tam děje a co vám žere paměť a co je špatně. Ještě v větších plenkách je Xamarin Inspector, což je vlastně budoucí koncept Xamarinu. Je to nějaký, můžete si hlídat layouty a koukat se, co se na těch layoutech děje, kolik vám to bere paměti a podobně. Budoucí vize, co jsem četl, Inspector je taková, že vy budete vyvíjet aplikaci a v reálném čase se vám bude na simulátoru objevovat ty změny. Takže to je budoucnost toho inspektoru, nicméně je to nic jiného, než hlídá vám to prostě vrstvy, které máte udělané a to se v těch vrstvách vlastně děje, jak to máte moc překryté. My ale v Androidu si pamatuju, že když kdykoliv sledujete nějaké androidovské tutoriály nebo nějaké rady na performance, tak vždycky se to řeší, protože androidiáci mají velkou radost, že si hodí 10 relativních routů nad sebou, takže tohle se mi může hodnit. Takže to je takový, jak ta budoucnost, jak říkám, prostě reálná změna, budete mít za play simulátor, budete mít kód a reálně se vám to bude měnit v tomhle. A do poslední části mé přednášky, kde vlastně ten Xamarin si myslím, že se dá využít. Já mám, i je to teda podle toho, co dělám, jak to využívám ve firmě, ale i to tak vidím, že to vidím na dvě velké celky. Myslím, že první věc je internet věcí. Je to, můj názor je takovej, že zaprvé jednoduše se dostanete s senzorům, jako je Wi-Fi a Bluetooth, plus se nám povedlo teda i propojit s pomocí USBčka, takže na seriový port. A ten internet věcí podle mě napsat tu logiku, kolikrát je nějaká bytová logika, může být složitější, jak chcete to rychle přenést, abyste to měli prostě co nejlíp udělaný a odladěný, tak podle mě to je jedno prostředí, kde se dá perfektně ten Xamarin využít a je to jednoduše, jak říkám, jednoduše přenositelný a takže to je podle mě dobrý dělat aplikace v Xamarinu na tohle. A druhý ten model, to je v podstatě pro enterprise a korporátní věci, protože za A většina korporátních zákazníků, teda minimálně ty, co s kterýma spolupracujeme, má rádi .NET. Nebudu se ptát, proč, prostě mají rádi .NET, takže je to sexy, když řeknete, budeme vyrábět mobilní aplikace v .NETu. Ani jeden z našich zákazníků je hodně na to, co má rád. Další je ta znovu použitelnost toho kódu, kdy můžete prostě, řeknete, my vám napíšete tenhle celek, budeme vám, dáme tam to do druhé aplikace, tak oni už vědějí, že je to odladěný, je to fungovalo. A třetí vlastně důvod, proč v Enterprise a Corporate, myslím, že ten Xamarin je na jednu stranu, nevím, jak to bude teďka po té koupě s tím Microsoftem, ale do téhle doby dosledoval právě multiplatformní vývoj, ten Xamarin se profiluje naprosto nejlepším marketingem, taky má na to dost peněz díky těm licencím, ale ten marketing je opravdu dobrý a má spojený se spoustu firmama a furt říká, že Xamarin je nejlepší a tak dále, takže to je možná třetí důvod, proč i když jdete nad tím zákazníkem, řeknete, dělám to v Xamarinu a děláte si jednoduchou prezentaci, tak si myslím, že na to můžou vidět dobře, může to prostě bavit. No. Tak. Mám poslední asi dva slidy. Jeden slide, když se chcete o tom Xamarinu něco rozvědět, tak jsem tady vypsal pár odkazů. První je na Xamarin blog, kde jsou teda z aktuální informace o Xamarinu, když potřebujete něco, co se děje nového, velmi často aktualizovaný, píšou tam teda, je tam víc sekcí, je tam teda, když se s někým spojili, jsou tam i developerský nějaký typy, hodně na Xamarin Forums jsou hodně, kdy vás to zaujalo a je to takhle pěkně rozdělený, takže to je dobrý místo.
Pak bych vás určitě chtěl doporučit na náš blog. Teď jsme rozjeli seriál o Zamarinu, postupný vývoj. Postupně tam budeme představovat nějak do hloubky ty MVVM Cross, Zamarin Forms a podobně. Takže určitě zavítejte na náš blog, Eman blog. Další, jestli se vám líbilo to MVVM Cross, tak doporučuji najít si na YouTube tutoriál N plus One Days with of MVVM Cross. To je velmi zajímavý tutoriál, je to tam popsaný po krokoku od nejjednodušší aplikace pro tu nejtěžší, jak to spojit, vřele doporučuji se na to podívat. A pak tady mám vlastně dva GitHuby, přičemž jeden je náš GitHub, kde máte zítra budou dostupné ukázky, které jsem tady ukazoval. A druhý GitHub je od Jamese Montemanga a ten je velmi zajímavý. To je vlastně podle mě nejlepší vývojář Zamarinu, který je v současnosti. Dělá spoustu komponentů, píše spoustu článků, má spoustu videí, takže vřele doporučuji se na něj podívat a pokud budete potřebovat jakýkoliv komponent, tak on to má zveřejně sdílený a můžete se podívat, jak to vypadá v podstatě v těch sdílených komponentech Zamarinu. Tak. A už mám jenom dva slidy. Tenhle slide jsem zařadil, protože to je jeden týpek, který představuje každoročně Google Play Services, když je nová aktualizace. A mně se strašně líbí, on má jedno heslo, dělejte lepší aplikace. A já myslím, že Zamarin díky všem těm možnostem, který má, jako umožňuje psát lepší aplikace, umožňuje to psát rychlejš a umožňuje to psát zajímavější. Takže proto jsem tady zahradil ten slide a říkám Build Better Apps a já vám děkuju za pozornost. To je všechno. A máte nějaké dotazy? Dejte se na mě cokoliv. Zatím víc se píše nativně, že máme víc vývojářů, nativ. To asi můžu říct, protože jsme 4 na ten Zamarin zatím. A máme tam, ono se to postupně jakoby, začíná mít větší a větší zákazníky, takže to začíná být víc a víc pro ně zajímavý, takže se to pomalu jako rozjíždí, ale zatím hlavně je to na ten nativní vývoj. No. Plus ještě samozřejmě to mě doplní. Samozřejmě ještě se to těm zákazníkům postupně dostává, že může to takový existuje. Jako spousta zákazníků neví, že vůbec je nějaký multiplatformní vývoj. Což je jako úplný ten základ, proto na to jste Zamarin. Já se tady na to zeptám, vy to řešíte opravdu se zákazníkem, a co to děláte? No, řešíme. Já jsem chtěl právě doplnit, ono je to Xamarin je hezký, všechno je funguje správně, máte jednu UI, jednu logiku a tedy, ale stejně musíte na městečný vývojáře, pokud ho budete potřebně vypadat tým, kterou se dostáváte nějaký, tak musí to mít nějaký smysl, vyvíjet Xamarin pro iOS to má smysl. Musí se vyvíjet pro Windows Platform 1, a to ještě tak, že musí se vyvíjet pro Windows Platform 1, ještě musí mít nějakou složitou business tool, to také nedává smysl, protože jestli to funguje správně, pokud to nejsou funguje, tak dost často UI píšete jako nativní, musíte mít nějaký způsob stejně mít vývojáře, který jsou nativní, stejně má cestu nějaký. Zatímco, když ale přišlete jako složitou business logiku, dokážete si představit jako malý karetní hru, tak domít algoritmus té karetní hry je jasný, prostě v tom algoritmu je vůbec. Ale UI má třeba každý jiný, protože každý to má jiné zvýšení, každý to má třeba i prvky. A tím pádem vás to skvělý o něco méně, protože máte jednu logiku. Další věc je, že máte jako složitější aplikace typu self-care, třeba my máme pro Ubuntu self-care, tam by se krásně dalo jako napojit k Xamarin, protože má hrozně složitý obička, je hrozně množství. Ta aplikace má dlouhodobý rozvoj, to znamená se prostě několik let. A servis té aplikace je vůbec levnější, když máte toto jednoho člověka, který vám sedí na tom C#, a opravuje tam ty aplička, když se něco změní na nové verzi, ale UI se nemění. A jako se nemění jedinou maličkost, tak se to bude řešit jako jednodušší. Takže ta smysluplnost toho Xamarinu je, když ten klient, když to tomu klientovi musí dávat smysl, takže on často přijde klient a řekne, my chceme rozdělit, ušetřit, chceme tu platformní vývoj, řekne, jak chce fungovat, tak mu řekne, jak fungovat, děláme, blázní, už jsme to vyzkoušeli, no. Takže děláme aplikace, které vypadají špatně, jsou pomalý a ještě k tomu se píšu v jazyku, který má se mnou pořádně mluvný, respektive v té části mobilu. Takže mu řekneme, že má jako jednu možnost, to tam napíše nativně, protože tam má hrozně grafiky a hrozně UI a žádnou business logiku, aby bylo to levnější, než kdyby teda kdykoliv tady mu to platformu aby teda už celý ten vypadal.
a můžete to sepisovat. A pokud je to aplikace, která je složitější, šifrování, vysoká bezpečnost, tak mu nabídne jenom ty platformní hry. Takže my to si dobře řešíme, co to bude. Protože my často přijím k tomu klientu, že ten bude to Xamarin právě hry. A my to vysvětlíme, řekneme, že my vám děláme jednu platformu, z jádru Xamarinu bude vás zastávat 100% z nich, to bylo hodně. Ale pokud si dáte druhou platformu, tak už vás to bude stát prostě jenom 30% toho. Takže už máte slovo. Pokud to bude dlouhodobý projekt, tak vás vám to sníží na tom servisu. Oni si tenhle něco, můžete v tom napsat na Hello World a říkat, že to bylo jednodušší. Takže byste to třikrát, byste to napušel druhou vývářem, který rozumí úplně svým platformu. Ale pokud to dává smysl, což nám už spoustu projektů, který nám velký právě dává, tak to bude tam. A zase vůbec nedá smysl. Takže to je opravdu změna, aby dnes to říká, dělení UI, který je nativní, rychlý, funguje, všechno v pořádku. Potom teda, jestli to nebylo, když věřím, já bych ještě k tomu dodal, ještě možná tu možnost, když máte teda výváře fakt jako zkušenej a je to schopný napsat rychle napsat ty layouty. Jako ten MMM Cross má výhodu, že teď tu logiku si napíšete ty view kontrolery a k tomu přidáte teda, když je někdo schopný rychle nabrnkat ty layouty, tak tam by možná ještě mohlo být ušetření i u těch menších projektů. Ale opravdu jako moc málo vývářů umí jako dělat na storyboardu UI a to udělat Maximal. Tak tady budete ukazovat ty testy, to je taky hrozně těžké, když testujeme nějaké aplikace, jako samozřejmě to bývá jako lidi, třeba platformy, zvlášť na hodně, kdy testujete asi 60 lidí, kdy jste mu podle důvod základ, tak ty testy hrozně používají. Tady musíte řešit, že když jste tam vložil last name, tak jste musíte zvolat do spolu moment, zkusíte na iOSu, abyste to zprávili. To vám to neřešíte, testujete, jestli zase zobrazil tlačítko tam, jestli to pixel perfect, jestli to vypadá paměti někde, a už neřešíte to samotné, kde se to zvolíte, jste si škrtné, kdo vlastně to vůbec nemáte a hodně. Takže když to máme, to jako různý ušetření, ale se to říkám, tam by to dává smysl. No. A možná ještě to bude něco zajímavější, ona ještě jednu věc bych dodal, že on je teďka placený, ale obrovská otázka, jestli to bude placený nebo upsná. Jako teď jak to koupil Microsoft, tak nikdo neví, co s ním bude. A já jsem vlastně na jednom slidu zapomněl jednu věc zmínit, jestli to můžu ještě vrátit. Na tohle slidu. Tak na konci vlastně tohohle měsíce března je Microsoft Build, kde budou určitě další informace o tom spojení. A důležitý bude Evolve 2016, což je Microsoft Xamarin konference, že doporučuji, jestli vás to zajímá, podívejte se na přednášky z minulých let, 2012-2014, kde vlastně toto pořádá samotný Xamarin, kde se bude dál mluvit o té integraci s Microsoftem. A je tady důležité podotknout, že je možný, že to budou samé zdarma. A je to Microsoft prostě dá na podporu jejich individuálních aplikací. A v Koránu by to bylo podle mě ještě zajímavější, než je to... No. Ale ve chvíli, kdy už na to máme ten budový tým, moc se v Čechách není, kdo by to mohl dělat, tak už můžeme tohleto nabízet a poté se nám zvedli samozřejmě zákazníci zahraničí, kteří mají trošku třeba větší přehled a jsou víc technologický, nebo tady řeší ten problém, že potřebuje integrovat. Si potřebuje tam oblit do svých firmy a musím zvuknit fungovat prostě na tom uzavřeném systému, internety mě neříká, respektive to zavření na vše firewall, ale to nemůžu jít ven. Najdůležitější je, když chtějí zařízení, o kterém se dostanou interní sítě na svůj interní server, někam to někam posílá nějaký IoT zařízení, které se posílá jenom interní server. A samozřejmě všichni bezpečáci to se zvlázní. Když jim dáte C-sharpový kód, který je auditovaný jednou, protože jenom jeden, tak je potom nezajímá, co vás tím jako postavení, nebo s čím to lidi klikají, jestli je to hezký. Ale máte zase tu jako jednu bez toho jako škrtnutou a je to jako dobrý, protože oni to rozumí. A, ale když se zeptám na cenu, opravdu se to vyplatí. Ale po to, co jsem říkal, musíte se dostat na dvě platformy, která se na jednu platformu, aspoň dvě. A nevyplatí se to podle mě při prvním releaseu, ale dlouhodobě na větších projektech. No, při prvním releaseu, jo, ale ještě nějaký větší projekt, že to je něco větší. Je tam prostě nějaký obrat, kdy se spolu musí bavit, musíte tam mít vytváře, který mě jako větší frontend, nějaký musí to dělat,
ale multiplatformní web, prostě dělá něco většího, extrémně velkého, ale prostě ne něco, co jde 10 obrazů. A chcete tam mít nějakou bezeslužbu, která pak něco počítá, nebo někdo by byl server, tak nám to dá. A máte si však můžu. No, to je mě ten největší tak máme tu výhodu, že samozřejmě děláme pro zákazníky i backendy. Nebo respektive každý mobil potřebuje nějaký backend. Prostě jako, když má něco dobrý, tak musím tam vysvět. Jak on to, jestli dáme do Google Rails, tak kvůli korporátní zákazníky, který řekne do Google Rails, tak se běží kupuje nebo co s tím dělat. Tak musí teda být něco jiného. Protože nevím jak proč, ale na to dělali odpověď firmě, tak jsme se jako vybrali do dne. A takže jsme si nabili do nějaký na backend, jako přesně, že to mám docela jádro pro úplně aplikaci, už nikdy nesmíšení. Ale pak se nám tady jako to udělá, že chci jako takovou, tak tady dělal já můžu Jaris. Vy jste říkali, že ve vašem týmu se 4 teď. A kolik lidí dělá jakoby ten nějaký model nebo to jádro a kolik dělá ty? To řeknu úplně přesně, jádro nám dělají dva. Ty dělají jednu, ale ty vůbec nedělají UI, což je jako vlastně taky zajímavý, že někdo do vlastně mobilní aplikace skoro neumí, ale dělá jádro. A když jste dělali backendy oba dva předtím. A dva děláme v podstatě UI. No. Plus teda máme teda ještě jednoho vývojáře, který nám dělá iOS, který nám dělá iOS. Ještě pováhy kluci, protože samozřejmě, že děláte firmy, děláte víc, nejsou čistě na techniky, pováhy kluci občasně na zajímavějšíma věcma na tom podle, jako Pavy Burstry, která je část důležitější a co se někdo bude vyšáhnout, tak bude dají denní. Taky dobře, že můžu být na ten konzol, tady se jak si dá podle, ale řekne se to bude už je to ne. Ale jako by to já do těch kupců tam sedí v konzolu, tam prostě 4 a 4 tam byly ještě takové ty konzoly. Maximálně 100% chcete. To protože je to o tom, že tam máte vždycky nějakou část kódu, který je nativní. No, tam je, ne, tam úplně ty spodní vrstvák a jsem tomu, doufám, jsem to. Takže vy můžete výčku udělat úplně nativní, protože tam není vůbec žádná část, co můžete to jako udělat, tak samozřejmě by to nebude. Stejně tak jako jsem spíš to správně. No, můžete napsat, to jsem tady ukázal tu první aplikaci, to je prostě napsaný jedna ku jedný, prostě Android kód. Takže to je právě to, co těm klientům jako říká, že musíte se šáhnout na všechny sezóny, chcete jí maximálně vytěžení procesu, jako to, co to dokončí, špatně, využití to procesu. Všech klíčů, co ta platforma má, proto vím, že platformní, tak je to vlastně jiná možnost, že to ostatní nějaký framework, který už ty největší, který se zhruba je dobře, to zařízení maximum, a rychlost toho zhraní, to je podobné. Tady se často říká o toho Xamarinu, že rychlost toho rozhraní je, to se říká srovnatelná, ale já jsem si zatím jakoby nevládně rád, jsme se to taky rád jako nepoznal. Pro mě je to na tom nevím, já zjistím, že to není na tom nějaká celý odpůjde, že tím neopici, která má v sebe mnou. No, to jo. Ale jinak, jo, já se omlouvám. Nokia je aplikace na monitorování právě těch crashů. To tady se použije, tady dám výtahu kodování, co se čistě pro Xamarin, která je firmě, ale následně se mi Nokia, který je jakoby ono se zbyt, kdyby se to všude je tady kačka. Omlouvám se. Takových nástrojů je spousta, tady je to další výtahu, na já jsem jenom chtěl k té hokejce jednu věc, že pro ten Xamarin není ideální. To říkám na rovinu, ten Insights má jednu výhodu, že si prostě vám vypíše výpis, který můžete z toho něco přečíst. Z Nokia vám přijde prostě směs, který musíte dlouho hledat, kde to vlastně spadlo. Je pro ten Xamarin vývoj podle mě je lepší ten Insights. Musím jako víc je to takový spojený, je to mnohem jednodušší i zavíst. A ta hokejka je přece jenom vyvěná externě, když tam se mě přidat když koupil Microsoft, ale no, vůbec bude zajímavý, třeba se OKK spojí s Insights. To je otázka, mění všechny. Zkoušeli jste nějaké další playbooky, které naši lidé
Já jsem zkoušel tu Cordovu, jak jsem říkal, ale ten je, ta se mi moc nelíbila, že je to výborov na webview. A pak jsem zkoušel ještě RoboVM, který v podstatě koupil za Marin, ten nedávem, ale to je založený v podstatě, to je Java, že to je javovský kód a potom se kompiluje do Objective-C, to je podobný princip, je to do C Sharpu a Objective-C a je to vlastně v Javě, no. Ale tam je podle mě, je to stejně drahý jako za Marin a má to jednu podle mě výhodu, že tam je zapsal ty Windows, takže když už tam ty platformy, tak úplně. To bych měl ještě dodal s ním, ale vlastně připomněl nějakou zajímavou věc. Ty PCLka, jak jsem se zmiňoval, by měl jednu výhodu. A výhoda je taková, že oni jdou nejen teďka připojit na Windows 10, ale jdou na ty IoT věci. Takže když vlastně byste chtěli napsat třeba mobilní aplikaci pro nějaký to IoT věc a povedou tam ty Windowsy třeba na Raspberry Pi, tak můžete vzít to PCLko a tu logiku tam vlastně přesunout. Tak já pojedu vám. Jak na iOSu za Marin, tak na Androidu za Marin, tak na Windowsu, tak vám pojede i na tom zařízení. Takže si ty PCLka jsou absolutně přenositelné, což je jich velká výhoda. Tady sbírá tu crash logy a když máme máte zaplacenou tu plnou verzi, tak tam bohužel jediný, je tam teda, můžete monitorovat, kde ten člověk klikal. Takže první věc tam je placena. Druhá věc je, že si můžete to spojit s nějakým člověkem. A třetí věc je, že tam bylo něco. Musím se podívat, co teď nevím z hlavy. Ale ne, že tam není tam monitorování. Kon, tam nebylo. Já tam můžu ještě něco provovení aplikace, tak jsi aplikátorství, který se jmenuje Fly, který je založený na svým principem právě jako Kier, a dokáže se zvat kód, dokáže natáčet výšce, tedy, ale jestli se nedostane do reprodukce, je to dost pomalejší, to je taková, je to vůbec ale zdrží je to už takový jako, sledovat to zařízení takového detailu, který je takový jako nebezpečný z hlediska nějakých práv, když je člověk informovaný, na druhou stranu tohle to není úplně těžký si tam implementovat do toho xaměrný adres sám, protože můžete šáhnout na hře. To si přesně tak. Ale jako tady máte kdybyli jste na JavaScript, které si můžete šáhnout do pravdy. Takže to, co vám uvolí na tvojí aplikace, si můžete jako nějak se sám. Nějak se to tam do toho kdybyli dává nějaký smysl. Takhle ty nástroje jakoby obecní, potom protože když máte aplikace u self-care, tak vlastně neplatíte data. Když si něco čtete, tak jste 30 fotů. Ale když jdete na opět, kde jdete mnou tu sítě, tak se to musíte platit. Ale jsou to prostě takovýhle jakoby vody, nechcete zatěžovat úplně tolik to zařízení. A já můžu říct, že bychom hokejku jako zneužívali dostatečně a spousty jiné věcí, co chcete. Čistě ne, jako uživatelská. To je aplikace, která je business to business, kdy padáte jako obchodníkové měky s tabletem, dokonce abyste zasilám na hodlání, že to nefunguje. Takže to už je z toho, že si vypošlete už po vás hodně, už nějaký dobrá, možná to zpátky, jako třeba o tom, co odbývá. Ale to jako uživatel myslím to nedat. Vlastně máte Android, Android, Java, jak tam vlastně nechýdáte. Ještě když jsem studentem v Afriky, který vypadá tady Java mladší. Ne. Jak to říct, ty kluci, kteří dělají ten Android, tak tu Java nedělají z nějakého důvodu, dělají ten Android. Jako je to o tom, že to tlačíme silně jenom tím korporátům. A když jdete do korporátu a řeknete, že máte Java, tak uspějete třeba v funkci, protože máte do toho deskové jako 100%. To tím, že většině korporátů běží, myslím, že Java je něco, co běží na všechno. A tím pádem to můžu taky vidět.
Nejspíš pro mě to jako obchodní záležitost. Já přijdu klienty, on řekne, v čem může, co ten backend, on vždycky řekne, on by tam sam žádný hodnotu. Ale občas mi řekne, že to udělám za ten hodnotu, protože mám jenom nutné, tam je licence, to je asi partner, to je to hodnotu. Takže my jsme na to museli přijít fakt z toho důvodu, nebo přijít. Jsme se to prostě vyvíjeli, jestli těm ten hodnotu. A dávám nám větší se, jestli to nějaký důležitý podobně, jako potřebuje nutný kvář, co docela tady vyskutujeme, ale nicméně bylo to fakt tohle. Bylo to jenom to, že potřebujete něco, co prodáte pro nějakým zákazníkům, který je státní správa, který je nějaká přijít na nějakého česu, který tam nedělá, ale jsem se přišel představ. A ty vás tam prostě můžete s dělou hodnotu dotem, ale už jsme měli, už jsme měli klienty, že prostě jenom to se nesměl. Protože většinou je to tak, že ty backendové systémy, které tím mobilní aplikací stát, protože to musí ty větší firmy se přeberou. To provozujou, nepustí vás na tu produkci, protože tam se chybí data. A dost často se potom jako to chtějí nějakým způsobem vyservisovat, že se na nějakým levým typu kariu servisovat a tady to tím technologií. Takže jsme tu Javu jako z tohletoho pohledu opustili. A nebyl tam jako typu třeba finanční, že to taková, že další javovský dočas, takže jako ani tohle typu. Bylo to opravdu jenom to, my jsme v té Javě psali, že jsme tomu Javu jsme měli nějaký věkem jako stavení, jak jsme tím dělali a potřebuji ty výstavy, že se to už to nevypadilo. Už taková nevraživost mezi dotentářem a tě vystavuje, která to je opravdu velká. Jako, když vyjdete do Android místnosti, tak jste vyhnán. Lepší bylo teda, když jsem začínal firmě, jak jsem tam začínal sám jako Xamarin a seděl jsem s Androidiákama, že to byly krušné chvilky. Tam se nebojte, já jsem člověk, který mám vysoký technologie, pak jsem to rád nemá. Myslím, že bychom to jako milovali. Android iOS je 100% ne, no takhle. Vždycky jsou tyhle ty dvě a pak je někde v dálce Windowskou, když se někdo bude, že to mám úspěch, tak to prostě úplně konečně bude to stejně. Ale já bych jako řekl ten, jak my to jako vždycky děláme, čím ten klient se ozvěřil bez debatu, protože sice Android má 80% jako vytrhu, nicméně jeho utrácení těch lidí v těch aplikacích je prostě na iOSu moc větší. On a jo, ve finále se mi platí víc, než jsem to platil. Nicméně, pokud chcete jít jako do retailu mezi normálně, že musíte udělat tak, ale jo, stáks, jo, stáks, nesmíte úplně. Takže většinou to tak, že nás lidi, a svět, co se nás klient, to bylo platformama, dost často se vybere jednu, kterou bere jako nosnou, a druhou úplně uděláme. A když se obě dvě, tak my stejně se mi zase bylo tři dvě, měl bych mě na roce od měsíc, ale od sebe odsunu, všude, to je dvě věci vedle sebe, myslím, že na pičku jich jde, se nám dalo dvakrát, a jakoby lidí a to první, aby se to vynásobil změnit, ta cena změnit. Ale vnímá Android iOS na Windowsu různě nějakou občas něco. Občas jsou klienti, kteří chtějí na Windowsovskou a na tablety třeba. Teď mi dáme právě pro jednoho na sebe zjistit business zákazníka, který má národní a samozřejmě má nějakou podepsanou smlouvu, který může používat něco jiného, protože má zvláštní tablet na tablet. Ale je to jako já nevím, třeba jsme zmínili naše Android, dělali jsme letušku Android iOS, pak jsme někde řekli, že bych chtěl Windowsy. Česká služba, kterou jsme dělali, dala česká pojišťovna, tak Android iOS už jsou taky. Takže, ale jako máme toho málo, tak ty kluci, nejlepší na to mě, ty kluci to fakt mají rádi. Ty, co ty Windows mohli už jako, že k tomu došlo. Tak to mají hrozně rádi, hrozně rádi by to dělali, jo. Ale to je 1% režimu. Ale tak jako zase si myslím, že ten věnostanci docela za pár berou. To s ním nemají vůbec žádný problém. Kolegu, který je typický Windowsák, začal na Windowsech, miluje Windowsy, ale ten za menu vůbec nevadí a všem kvůli tomu MVVM, který je v Windowsech, jde prostě absolutně, tak to prostě baví a vyvíjí v podstatě takhle si vlastně kompenzuje to, že nemůže dělat Windowsy. Že to je ještě možná jedno z toho Xamarinu, že když je to fakt ten Windows vývář, to baví, tak se takhle chtěli kompenzovat tím Xamarinem. Když už to nejde na vlastní platformu, tak přesně tak. Abych měl ještě měl jednu věc, já mám ty ceny, jsme dostali naše firmy, jak
aktivní. Lidi, co se nejvíc ptali. Jo, nechám Aďu hodnotit a já asi určitě... Tak nikomu. Se někdo přihlašte. Nevíte, co to je? Aspoň budete vědět, co to je. Tak najednou nás pojednou. A to zberí, když se nám to... Tak děkuji za pozornost.